Tak ještě jednou dobré ráno všem. Myslím, že je nejlepší čas začít. Vítám vás na 31. IT ránu organizovaném počítačovou školou GOPAS. Moje jméno je Milan Bortl a dneska pro vás budu mít ukázku témat, které jsou součástí mých kurzů bezpečnosti. Téma ochrana soukromí a dat. Myslím, že v dnešní době velice atraktivní téma, důležité pro každého, kdo používáte počítač nebo chytrý telefon nebo tablet. Strávíme spolu hodinku co nejvíc praktickými ukázkami a radami. A já bych chtěl v krátkosti popsat, na co se můžete těšit. Můžete se těšit na dvě hlavní témata. Kdo si četl anotaci tohoto dílu, tak asi tuší. Takže chceme se dneska podívat na dvě oblasti právě ochrany soukromí a dat. A jedna bude z pohledu Microsoft Office. Skoro bych se chtěl zeptat ruku nahoru, kdo nepoužívá Microsoft Office. Asi by to bylo jenom zrnka uživatelů na zeměkouli. Protože mám pocit, že Microsoft Office patří dneska mezi absolutní základ veškeré administrativní práce s počítačem. Ukážeme se na, nebo podíváme se na základní vlastnosti ochrany dat v těch jednotlivých hlavních programech. Ukážeme si nejvíc asi Excel, Word a PowerPoint. V závěru potom budu mít kratší část, myslím, uvidíme, jak to časově budeme všechno stíhat, na téma fyzické bezpečnosti. Můžete se těšit na ukázku nástrojů, které dřív jsme byli vídat ve filmech o Jamesi Bondovi a dneska si můžete běžně koupit. No a blíží se Vánoce, takový příjemný závěr roku. Tak kdo vydržíte až na konec, tak se můžete těšit na, myslím, milý dárek, tak taková pozvánka, abyste tady s námi tu hodinku zvládli vydržet. Já bych nerad příliš teoretizoval, ale jsou některé věci, které potřebuju říct, abychom si potom v těch ukázkách a potom v tom, co budu vysvětlovat, rozuměli. Tak mi dovolte nejdříve pár drobností o tom, jak Microsoft vymyslel, že by mohl jako ukládat vlastně vaše data v těch jednotlivých programech. Ukážeme si velice ve stručnosti, jak jsou vymyšlené novější Office formáty. Určitě, kdo pracujete s těmi běžnými aplikacemi, tak jste se setkali s tím, že když ukládáte dokument, můžete si vybrat různé typy, ale ty základní končí vždycky písmenkem X. To pro nás je ohromně důležitý, protože to X, nevím, jestli všichni jste už zjistili mezi dobím, to X je totiž označení technologie XML. Když já budu chtít ukládat nějaká data, tak vždycky se potřebuji rozmyslet, aby to ukládání bylo co nejvíc transparentní, aby potom čtení těch dat mohlo být jednoduché. A XML je v podstatě, když bychom se na to chtěli takhle podívat v jednoduchosti, tak si můžete představit, jako kdyby někdo řekl, že v buňce A1 bude hodnota 100. Takhle vlastně v jednoduchosti vypadá i HTML vevnitř. Pracujeme s takzvanými otevíracími a zavíracími tagy, jo? Nebo značkami, můžeme říct česky. A to ukládání těch dat je vždycky dané konkrétní šablonou toho XML, tak aby všechny softwary, které s těma datama pak chtějí pracovat, tak aby rozuměli. Pro mě to znamená v té etické rovině, že ta data budou dobře zálohovatelná, tím, jak ta struktura je precizní, tak pro mě není
těžké na to nastavit další moje automatické nástroje. No a v té neetické rovině uvidíte, že se to dá využít jako nástroj pro takové jako nekalé úmysly lehce. A my můžeme data, která třeba ten autor původně zamýšlel jako zabezpečená, tak můžeme prostě manipulovat, mazat a další věci, které nás napadnou. Aby to bylo ještě o trošku zajímavější, tak Microsoft se rozmyslel, že kdyby to XML tam bylo jenom jedno, tak by muselo být veliký a nepřehledný. Takže těch XMLek, tak jak uvidíte v průběhu ukázek, je tam několik, v závislosti na tom daném potom i programu. A aby v tom nebyl chaos, tak Microsoft řekl, to by byl dobrý nápad a ty XMLka zabalíme do zipu. Takže když se podíváme na ten soubor z pohledu jako jinýho než vyložení Microsoft Office, tak to bude prostě obyčejný zip, to bude na tom vlastně úplně super krásný. A já jsem si tady do těch úvodních slajdů občas připravil i informační odkazy. Kdyby se někdo v tom chtěl z vás dál vzdělávat, tak tady pod těmi QR kódy najdete odkazy do Microsoftových dokumentací, kde se můžete kouknout nejenom na definici těch formátů přesnějc, ale zároveň i potom na popis šifrovacích algoritmů a tak, jak je to prostě implementováno v rámci těch Office aplikací. No a když se řekne teda ochrana dat, tak my to rozlišujeme asi na dvě roviny. Ta první rovina bude ochrana dat proti, řekněme, nechtěné úpravě. Microsoft to takhle podává i v rámci dokumentací. A kdo si uvědomíte, když používáme Excel, tak můžeme zamknout list a v něm ty hodnoty. A já se s tím na školeních setkávám velice často. Vždycky otázka je, poslal nám to někdo zamčený a my potřebujeme tady něco změnit, co zrovna je jako zamčený. A já říkám, no, to se dá a jako nikdy to nebylo myšleno jako bezpečnostní nástroj. Což je jako paradox, jo? Protože každý by si myslel, že když něco zamknete, tak to asi bude jako zamčené, že? No a ono vlastně ne. Takže v Excelu základní ochrana dat se jmenuje zamknutí listu. Pak je tam ještě jedna rovina, a to je zamknutí celého sešitu, myšleno konkrétně jeho struktury. To znamená, že když si vytvoříte více listů v tom daném Excelu, tak ty listy můžete zamknout tím, že nepůjdou potom odstraňovat, přidávat, přejmenovávat, tak si chráníte prostě vůbec jako nastavení toho vašeho třeba výpočtu a tak dál. Tak na to zkusíme kouknout z pohledu Excelu. No a z pohledu Wordu, prosím, ta základní ochrana se potom jmenuje omezení úprav. Z toho konkrétně tady potom ten bod číslo 2, o kterým my se budeme bavit, to budeme ukazovat, je omezení úprav. Takže když si otevřete třeba nějakou šablonu, nebo třeba nějakou smlouvu, tak tam budou určité pasáže zamčené proti úpravám a vy budete moct tak maximálně třeba přidávat komentáře anebo vlastně nic, budete to mít jako jenom read only, jo? No tak zase úplně stejně, toto taky nebylo myšleno Microsoftem jako úplně bezpečnostní prostě zámek, jo? Tak to zkusíme na to kouknout a tady ty zámky vlastně deaktivovat v tom nejpřísnějším pohledu. Pak budeme pokračovat už trošku jako dospěláckými nástroji a to, co se snažím na svých školeních ukazovat, je vlastně jediná možnost, jak vy si ta data můžete chránit, je opravdu zapnout poctivé šifrování, což v tom Microsoftu jako umíme a najdete to na úplně přesně identických místech v těch základních třech aplikacích, o kterých dneska se bavíme, tak jak Word, Excel i PowerPoint mají, my tomu říkáme jako backstage zobrazení, kdo byste ještě nevěděli, takové to jako tlačítko, soubor, file, tak vám otevře jako backstage zobrazení. A v tom máte volbu informace a tady potom najdete zamknutí dokumentu nebo sešitu nebo prezentace podle toho, kde. A pak tam bude zašifrovat pomocí hesla. A toto už začne být docela zajímavý, protože na pozadí zapínáte Advanced Encryption Standard
šifrování, dokonce v novějších verzích s 256-bitovým klíčem. A tohle už není jako žádný dětský nástroj, toto jsou normální dospělácké jako šifrování. A takový soubor poznáte podle toho, že když na něj kliknete a budete ho chtít otevřít, tak vlastně neukáže ani náhled na ta data, jenom bude chtít prostě po vás heslo a buď vás tam pustí, anebo nepustí. No a tady právě narážíme na ten druhý rozměr šifrování, a to je to samotné heslo. Jestliže Microsoft použije precizní fajn šifrovací algoritmus, tak na čem to může zhavarovat? No bohužel na každém z nás je ten slabý článek řetězce, a to je uživatel. Takže pokud já si vyberu heslo, které bude s prominutím jednoduché, hloupé, obyčejné, tak si nemůžu myslet, že to šifrování bude odolné proti běžnému útoku. A ten útok dneska v reálu uvidíte, zkusíme kroky, které přesně potom může udělat kdokoliv, kdo by ten váš dokument s těmi citlivými daty chtěl potom dešifrovat a kreknout. No, co budeme potřebovat k úspěšným ukázkám? No, kromě Microsoftí produktů, abychom si vyrobili nějaké data, tak budeme potřebovat dva hlavní nástroje, které, prosím, kdybyste si dali asi 10 minut na internetu, najdete a stáhnete. Jedním z těch nástrojů, který já budu používat, je VirtualBox od Oracle, což je virtualizační platforma, abychom si mohli v tom svým počítači pustit jako další virtuální počítač. A pak druhý nástroj, který najdete taky zdarma ke stažení, to my máme rádi, když je něco zdarma, to je taková speciální edice Linuxu, která se jmenuje Kali Linux, a používáme ji nejenom pro, řeknu, etické účely, jako třeba školení nebo třeba pentest ve firmách, ale samozřejmě to používají i útočníci pro prolamování útočení, no tak, jak asi je očekáváno. Tady možná se trošku uhnu Kali Linux, jo? Kdyby někomu pak vadil můj obraz v té kameře, když tak řekněte, vypnu si ho, anebo se umím nějak jako zmenšit. No, tak myslím, že asi bylo dost povídání a myslím, že jsme připraveni na to teďka rozjet. Tak já si tady s dovolením přepnu jiné prostředí a začneme první ukázkou, která ještě nebude v Kali, a bude předpokládat, že si chceme vyrobit nějaký data v Excelu. A tak, jak by to prostě udělal každý, když tak řekněte, kdyby nebylo něco úplně dobře viditelné. Jinak prosím v chatu zkusím monitorovat průběžně potom nějaké otázky a na závěr vyšetříme čas a zkusím na ty otázky odpovědět. No tak řekněme, že já budu mít tady někde v tabulce třeba svoje jméno a zkusím si tady dát třeba nějakou číselnou hodnotu, řekněme, že to bude nějaké moje ohodnocení nebo nějaký tracking třeba hodin. A aby mi do těch dat nikdo nelezl, tak já udělám teď jednu konkrétní věc. Pravým tlačítkem dole zapnu volbu zamknout list. A protože samozřejmě nejsem hulvát, tak si tady to heslo zadám nějaké. A teď prosím, o to heslo samotné nepůjde, dokonce kdybyste si ho tady vyplnili úplně jako super komplexní dlouhé, tak pořád to, co já budu ukazovat, vlastně to heslo neřeší. Takže já tady zadám nějaké obyčejné, ale co udělám, vypnu možnost vybrat zamčené buňky. To je vám taková vtipná věc, když zamknete ten list jako takový a vypnete tuhle možnost, tak ten uživatel ve finále nebude moct do toho listu vlastně vůbec klikat, protože ty buňky, každá jedna je uzamčená teď, jo, tím heslem. Takže jakože zamykáme, tady je samotně napsáno, když bych to takhle zvětšil na chviličku, že ochrana pomáhá zabránit jako náhodným úpravám, jo. Takže i Microsoft se vám snaží tady jako možná tak jako lehce podprahově naznačit, že bacha, jako není dobré na to úplně 100% spoléhat. Tak máme zamčeno, kdyby si to chtěl otestovat, tak teďka prosím, tady zkouším jako klikat myší do těch jednotlivých buněk a jako nejde to, prostě se tam nejde dostat, jo. To my máme rádi jako autoři těch dokumentů, protože to ve
spoustě uživatelích právě vyvolá ten šok, jako tady nejde klikat a tím pádem prostě máme zabezpečeno. Ten soubor si teďka tady hodím někam na disk, abychom se s ním mohli dál trochu bavit. Nazvu si ho třeba test. No a pojďme kouknout teda, co s tím dál. Když já budu mít, prosím, uložený soubor ve Windowsech, tak to určující, co je pro ten systém důležité, je jeho přípona. A tak, jak jsme si už stihli říct, tak ty soubory jsou vlastně vevnitř jako zazipované archívy. No tak první jako hackerská technika je, že vy vlastně přejmenujete koncovku toho dokumentu, aby i ten operační systém si řekl, aha, ty teďka k tomu chceš přistupovat jako nějakým jako zipováním nebo rozzipováváním. Jo? Takže sice mám pořád jakože Excel, ale když na to dvojkliknu, tak koukněte, vlastně lezu dovnitř toho samotného Excelu, když bych to takhle teďka malinko přiblížil, ať to dobře vidíme, tak tady je několik složek, to je všechno popsané v dokumentaci, máme tady properties, kde se můžete dozvědět, v jaké verzi aplikace to bylo vytvořeno, přesně tam bude napsaný jako autor dokumentu, taková ta metadata třeba pěkná a tak dál. No a mě ale bude z pohledu Excelu zajímat nejvíce teďka složka XL, kde najdu nastavení právě těch dat vevnitř těch jednotlivých listů, takže potom složka worksheet. No a tady je i ten samotný sheet 1 XML. Abych ho mohl editovat, nebo abych se do něj mohl kouknout, tak já si ho teďka z toho zipu jako vybalím ven, vytáhnu si ho vlastně ven na plochu a tady někde potom záleží, co budete mít na tom počítači nainstalováno, můžete použít běžný editor, třeba poznámkový blok. Já tady mám poznámkový blok Notepad++, ten mi je výhodnější v tom, že nám bude vybarvovat ten obsah trošičku přehledněji. Takže když si otevřu teďka to XML-ko, no tak koukněte, tady někde prostě jsou ta data všechna prostě uložená, skovaná. A tak, jak jsme naznačovali, je to trošku jako sofistikovanější, ale tady přesně, když se kouknete, tak je vlastně zakódováno, že jsem si do nějaké buňky dokonce přesně, do které D4 uložil hodnotu 1000 a do ní vlastně nešlo klikat, jo? No ale tady nejsme v buňkách, tady jsme v tom samotném obsahu a v té definici. Takže když já přijdu a tady tu hodnotu třeba změním, zkusíme tam dát nějaké pěkné číslo, abychom poznali, že tam je nějaký rozdíl, takže z těch původních 1000 to navyšuju na 111 000, jo? Že to číslo pro mě bylo důležité. Třeba to jméno jsem chtěl zachovat, jenom jsem chtěl podvrhnout to číslo. Jo? Takže mám zeditováno a ten opravený XML soubor vlastně podvrhnu zpátky do toho zipu, jo? Jako byste chtěli zase archivovat. Teď záleží, jakou budete mít verzi toho samotného Microsoft Office. Já vám pak ukážu, že používám teď, co je vlastně nejnovější build 365 Officeů. Záleží, jaký typ úpravy v tom XML-ku uděláte. Někdy se stane, že dostaneme takovýhle prostě jako error strašlivý, jo? To znamená, že jste udělali změnu dat, která rozhodila vlastně ten kontrolní součet toho zipu, jo? Když archivujeme nějaká data, tak on si tam dělá nějaký kontrolní součet, aby jakože pak mohl ověřit integritu těch dat, což jsme mi teďka jako tím narušili, jo? No a štěstí to nevadí nějak zásadně. Takže když já se vrátím do koncovky toho souboru a přejmenuji to zpátky na XLSX, Windows si řeknou parádička, máme tady zase Excel zpátky, já si ho zkusím otevřít, tak i Excel se jako trochu brání, jo? Že zjistil problém s tím obsahem a jestli to chci obnovit. No tak já dám ano, no a zavřu ještě jednu hlášku tady a koukněte, určitě se nám povedlo tady tu hodnotu podvrhnout i v listu, který byl prostě zamčený. Jo? Nicméně, pracuji teďka v jakési jako opravené verzi toho daného souboru, takže pro jako dobrý pocit bych to teďka měl asi znovu zpátky uložit a já to uložím pod tím stejným jménem, takže vlastně nahradím ten původní soubor jeho opravenou verzí a nikdo se nic zvláštního nedozvěděl. Prostě jsem si dokázal ten soubor takhle podvrhnout. Jo?
Co je trošku pak zajímavější, a to už znamená, že musíte do té dokumentace prohlédnout trošku víc, je, kdybych chtěl zmínit jako textové řetězce. To je trošku možná takové zvláštní, protože když já se podívám znovu do toho zipu a otevřu si tu složku XL, kde jsme byli před chvilkou, a ještě worksheets, tak tady v těch samotných jako sheetových XMLkách, v těch listových, tak tam jsou uloženy jako natvrdo jenom číselná data, ale textová data, možná někdo pozornější si toho všiml, textová data pak Excel bude mít uložena v speciálním XML-ku, který je sdílený i potom mezi vícero listů, a to se jmenuje tady sharedstrings.xml. Takže kdybych chtěl podvnout i to jméno moje, které tam bylo někde v té buňce, tak já bych si musel vyndat vlastně tady ten shared strings ven z toho zipu, zase ho seditovat. Tady už potom najdeme, vidíte, jak úplně jednoduchoučké to XML-ko shared strings vevnitř je. Máme tady napočtené, kolikrát v tom celém Excelu to moje jméno uložené někde je. Tím pádem šetříme, optimalizujeme data v tom Excelu. Jo? Takže když já tady místo Milana zkusím napsat nějaké jiné jméno, třeba Karel, to je takové pěkné jméno, že? Uložíme změny v tom XML-ku a zase zpátky to změněné XML-ko podvrhneme do toho zipu. Vidíte, že třeba teď ten zip se nebrání, protože třeba počet znaků Karel a Milan je jako stejný, že? Takže to třeba úplně nerozhodilo ten kontrolní součet. No a jsme zpátky v Excelu. Nebude hlásit teďka, no hlásí nakonec tady nějakou obnovu dat a tady už máme Karla a za 111 000. Takže řekněme důkaz toho, jak zamčený list, který byl proti klikání ošetřený dokonce, jo, to heslo nebylo úplně hloupé, tak jak se nám ho podařilo vlastně obejít a ta data kompletně zmanipulovat. No a pokud by vás zajímalo, jestli to může být ještě horší, tak odpověď je ano, může. Tak si zkusíme ukázat druhý scénář. A bude předpokládat, že už máme nějakou větší tabulku s hodnotami. Já si tady dám nějaké třeba náhodné číslo. Teď ta data prosím nejsou nijak zásadně důležitá, tak tomu nevěnuju velikou pozornost a prostě si udělám takovou nějakou jako tabulku. Rychleji. Takže mám náhodná data, můžu si je v nějakém sloupečku té tabulky třeba takhle formátovat krásně. Jinak samozřejmě kromě školení bezpečnosti školíme i tady ty krásné officeové dovednosti, aby vaše tabulky mohly být takhle překrásný, nádherný, parádní. Tady ve sloupečku uděláme ještě třeba nějakou pěknou sadu ikon, aby ty pěkné čísla byly vidět zeleně. A co já teď udělám? Zase zamknu ten list, tak aby nešlo do těch buněk ani klikat. To heslo udělám zase nějaké, aspoň trošičku jako šikovnější. A zase ho uložím. Můžeme uložit ten soubor úplně stejně, jak jsme měli ten před chviličkou. Takže zase třeba test, přepíšeme ten původní. Tak, máme zamčeno, nachystáno. A teď, když já bych chtěl v těch datech něco být ten útočník, anebo být někdo, kdo s těma zamčenýma datama potřebuje tu změnu udělat. Tak když bych teď chtěl s těmi daty pracovat, no tak v tom samotném XML-ku to bude jako dost nepraktický, protože jakmile těch dat začne být víc, tak samozřejmě i to XML-ku bude potom jako obrovský. Jo? Takže když si otevřu tady ten sheet jedna XML, já si ho zase vybalím z toho zipu a otevřu dvojklikem, tak koukněte, jo. Tady to začne být prostě jako hrozně nepřehledný. Jako ve smyslu toho, že to je prostě strašně čísel ve strašně moc buňkách. Vždycky budu schopný jako perfektně říct, kterou buňku, kterou hodnotu měním, jo. O tom žádná. To je jako transparentní výborně. Ale ruku na srdce, kdo by jako v tomhle chtěl fachčit. Takže my budeme určitě radši, když by se nám podařilo jako v tom Excelu samotným moc pracovat. No a to se nám určitě
podaří, protože pod těmi samotnými daty v tom listu je taková kouzelná věc a ta kouzelná věc se jmenuje Sheet Protection. Koukněte, jak nádherně je to tady prostě uvedený. Jo? Takže Microsoft, a je to tak popsaný i v té samotné dokumentaci, používá algoritmus SA 512, hashovací pro uložení těch samotných hesel. To moje heslo, které jsem tam zadal, se dokonce solí. Já tady mám i tu sůl předepsanou. Dokonce se tady používá 100 000 spin count, to znamená, že když se potom z toho hesla počítá ten samotný hash, tak se to musí 100 000krát jako zopakovat. To je jako úžasná věc všechno, jo? No jenomže, pane jo, to jako ochráněný není, když teďka někdo přijde a to sheet protection celý tady tenhle tag vezme a z toho XML-ka vlastně jako sebere. Když si dáte jako pozor a přesně vezmete jenom ten odpovídající tag, to sheet protection vezmete, třeba Ctrl X, to je jedno. A já si ho tady pro jistotu do jiné záložky jako odložím. A je dobré jako nezapomenout, kam to potom třeba případně původně patřilo. A uložím si změny v tom XML-ku. No tak jsem to heslo z toho listu vlastně takhle elegantně odebral. Zpátky ten manipulovaný XML soubor kopíruju zpátky, už tady mám zase to známé ten známý error, protože tohle byla dost zásadní jako změna v tom XML-ku. No a hele, jak se nám podaří ten Excel odemknout bez znalosti hesel, já teď už můžu tady udělat úplně cokoliv, tady ta data můžu klidně smazat, můžu je tady zmanipulovat, tady můžu dát třeba nějaký výrazně vyšší číslo, než tam původně bylo, jo, podmíněné formátování to krásně hezky stihne chytit, tady si můžu mezi těma ikonkama dát taky nějaký třeba 5 kilo, to bude jediná zelená hodnota, všechny ostatní zčervenají tím pádem, jo. A uložím si změny, protože to byl opravený soubor, tak zase musím jako udělat to přepsání toho původního souboru. No a protože pravděpodobně mi někdo ten Excel sdílel a já jsem mu chtěl zase ten Excel jako zpátky předat, no tak udělám jednu finální úpravu. A to, že uvnitř toho XML-ka to heslo vlastně zase vrátím. No, nejvtipnější věc na země kouli, ne? Bez znalosti toho hesla jsme si dokázali to heslo na chvilinku odebrat. Ta data jsme mohli pohodlně opravovat. No a když já teď si vezmu to změněné XML-ko, kde je někde ta hodnota 500 třeba, jo, výrazná prostě, která tam nebyla. A vrátím tam zpátky na to správné místo, tady ten sheet protection a uložím zase změny a nahraju to zpátky do toho zipu. No tak jsme dokázali zase ten list zpátky jako zamknout, aniž bychom samozřejmě věděli to heslo. A to heslo klidně mohlo být, prosím, jako super komplexní mnoho znaků. A teďka, když bych chtěl tady do těch buněk klikat, jo, snažím se teď klikat do těch buněk, nejde to, je to zamčený prostě a podmíněné formátování neumím měnit, jo. Tady nahoře jsou ty volby vlastně taky zamčené součástí toho zámku, to takhle bývá. No tak ta základní ochrana, prosím, toho listu vypadá takhle jako vybledle, jo, z pohledu toho XML-ka. Dívám se na čas, myslím, že bychom mohli teďka stihnout krátkou ukázku ve Wordu. Myslím, že to ještě dáme. A já to zkusím zrychlit, jo? Protože ty základní indicie budou úplně stejné. Tak já si tady nachystám nějaký kratoučký dokumentík ve Wordu. Bude mít třeba nějakých 5 odstavců. Všechno to bylo strašně zajímavé prostě řeči. A co udělám? Tak na kartě revize v české verzi, karta revize po pravé straně, najdete omezení úprav. To je právě myšleno k tomu, aby když někomu pošlu třeba smlouvu ke korekci nebo protistraně, tak
aby tam nešlo třeba nic měnit, jenom komentovat. Takže tady máme nějaké omezení úprav, když to takhle nad sebou zvětším, tak tady máme buď žádné změny, anebo třeba jenom sledované změny, jo? Anebo komentáře. Prostě tady umíme přepínat jakousi úroveň ochrany toho dokumentu. Když bych tady nechal jenom pročtení, tak se má za to, že ten soubor teda nepůjde nikde měnit, leda, že bych dovolil, a já si tady vyberu třeba nějakou konkrétní větu, a na tu větu, tady přes tady ten nenápadný jako checkbox, udělám výjimku. Jo, je to v části, která se jmenuje výjimky. Takže jsem označil nějakou část toho dokumentu a zapínám tady výjimku, aby zrovna tuhle část toho dokumentu, ono se tak jako potom jako vyznačí automaticky v tom textu, tak tady prostě půjde sahat i přesto, že ten dokument bude zamčený. Tak dám tady použít zámek pod bodem číslo 3. To heslo zase by mohlo být jako i nějaké sofistikované. No ale když to zvětším, koukněte, jak Microsoft má takový někdy smysl pro humor. Kyberzločinci můžou soubor upravit a heslo odstranit. Tak já vlastně teďka, kdybyste nevěděli, tak já jsem teďka kyberzločinec a dělám tady takový zlobivý věci. No, jsem kyberzločinec, jakože umím zapnout zip, jo, vlastně. Nic jiného jsem do toho ještě nezapojil. Tak uložíme to zase na ten disk, bude se to jmenovat třeba dokument. Když bych teďka tady zkoušel něco označit a jako deletem třeba mazat, tak ty moje úpravy jako teďka mačkám, jo, nic to nedělá. Tady na té základní kartě domů neumím měnit formátování, styly, nic, prostě ta část toho dokumentu je zamčená. Leda, že bych tady třeba v té větě, která je teď tak jako žlutě zvýrazněná, tak tam teďka jako můžu něco smazat nebo napsat, jo. Takže jsem třeba tu větu teď výrazně zkrátil. Jo? OK, to je jako fajn. Tak se jdem kouknout, kde bychom našli teď ty hesla. Udělám úplně tu stejnou operaci. Přejmenovávám .x na zip. Rozbaluju zip. Kouknu do dokument, pardon, do Wordu. Tady potom najdeme záložku settings. A nebo záložku, promiňte, XML settings a dokument. Word to má trošku rozdělený, Excel má dohromady v rámci toho jednoho listu i hesla, Word to má rozdělený, takže kdo by chtěl podvrhovat text jenom, tak vleze do xml.dokument.xml. Kdo by chtěl odstranit, odebrat to heslo, tak musí do settings.xml. Takže jenom možná nakoukneme. Já tu ukázku teď asi nedokončím. Jo, tady mám teď XML-ko s tím textem, mohl bych podvrhovat text v kterémkoliv odstavci. Když tady napíšu někde text, tak i když to bylo zamčený, tak se mi to podaří podvrhnout. A kdybych se podíval do toho settings XML, tak tady to bude, prosím, ze začátku. Začíná ten tag dvojitým V, dvojtečka, jako Word Document Protection. Zase tady budeme mít i ten samotný hash toho hesla, i tu samotnou sůl. A končí to tady někde před dalším dvojitým V, tečka default, tab stop, záleží potom, co tam máte za obsah v tom Wordu. Jo, ale zase to jde krásně najít, Document Protection, úplně stejná technika. Vzal bych to z toho XMLka a pak případně vrátil na místo. No, PowerPoint proti tomu, prosím, takovéto zamykání vůbec jako nepodporuje. Zamykání těch jednotlivých třeba slajdů nebo textových polí. Takže jediný to, jak můžete zamknout PowerPoint, je ve finále tím poctivým šifrováním. Takže mi dovolte teď popojet do té další ukázky. A to už bude opravdu jako poctivé, řeknu, dospělácké šifrování. Takže vemu nějaký Excel, tady si dám nějaká důležitá data. Já to možná takhle teďka zkusím udělat na čisto. Půjdu do soubor informace, zamknout sešit a zašifrovat pomocí hesla. Jak jsme řekli, používá se tady poctivý algoritmus. Když bych to chtěl lámat jako brutální silou, ten algoritmus, no tak na tom spálím spoustu času a ten algoritmus doposud se zlomit nepodařilo. Možná
kdo víte jak, oceníme tuto informaci do chatu, jo? Ale co vím já, tak zatím pořád ten AS jako takový se zlomit nepodařilo. Takže máme zašifrovaný Excel, uložíme si ho někam na disk. Já si udělám zase třeba test, aby to bylo jednoduchý. A ta situace je malinko komplikovanější pro mě jako pro třeba útočníka. Protože když na ten soubor dvojkliknu, tak jak jsme říkali před chvilkou, ten soubor je pro mě zamčený, neumím se do něj ani jako nahlédnout, leda, že bych věděl to základní heslo, což teď nevím. A tak si řekneme, dobrý, no tak lezeme tou zadní cestou, že? Těmi zadními vrátky přes ten zip. No jenomže toto už přestane být úplně legrace, protože dívejte, když dám Enter, tak mám smůlu. Olala. Tím zašifrováním se prosím, bohužel, pro mě tyto zadní vrátka uzavřela. Takže já do toho zipu neumím vlézt tím samotným zipem. Jo? No, tak ale to asi jako jsme asi i chtěli. Jo? Myslet si, že takhle úplně strašně hloupě by to ten Microsoft vymyslel, asi nemůžu. No, dobrá. Takže zkusíme ten druhý krok, když jsme se dostali k zašifrovaným datům. No tak zkusíme na ta data jako zaútočit. No a na to tady mám právě připravenou tu virtuální mašinu s nainstalovaným Kali Linuxem. To se do něj takhle krásně teďka přihlásíme. Tady mám nachystaný to prostředí, tak abychom se už úplně nezdrželi. Takže tady budu mít v tom spodním okně vpravo ten samotný Excel z těch Windowsů. Já si ho teďka překopíruju dovnitř do toho mého prostředí Kali a budu používat dva nástroje. Jeden nástroj je takový malinkatý skriptík, který se jmenuje Office 2 John a je napsaný v Pythonu a ten bude umět z toho zašifrovaného Excelu vyndat to zašifrované heslo, ten hash toho hesla. Je to vždycky specifický podle daného typu dokumentu, podle samozřejmě dané případně dokumentace. Takže já teďka se zkusím přepnout do té mojí složky. A vlastně to, co teď uvidíte tady vlevo v tom okně, tak budou vlastně kompletně ty kroky, které ten útočník pak může udělat. Není to nějak třeba jako urychlené, uměle. Vidíte, že tady s váma přesně naživo teď ten útok vyrábím. Takže já pustím Python, což je potom nástroj, který mi spustí vlastně ten skript proti tomu samotnému testu XLSX, když dám Enter, tak si tady na obrazovce vlastně vypíšeme, že to jsou nějaký ofisy, on mi teďka tady mylně ukazuje, že to je jako verze 2013, to nám nevadí, protože to hashování zůstává stejný, dokonce tady ví o tom spin countu, ví o dalších nástrojích a tady toto celé na konci je to moje heslo v té nečitelné podobě. Což je dobře, jako možnost, jak si ta data chránit, to heslo chránit. Abych to dokázal lámat, tak já si teďka ten příkaz opakuju a jenom to přepošlu do souboru, který nazvu třeba hash.txt. Takže tady v té složce napravo mě teď přibyl nový soubor. Hash.txt obsahuje ten řádek toho textu, tak jak jsme viděli. No a teď mám dvě možnosti, jak na to heslo, které už mám vlastně, ale v té nečitelné podobě, zaútočit. No a ten útok, prosím, je dvojí. Buď brutální silou, brute force atakem, takže já bych začal vlastně hádat všechny možné kombinace písmenek, čísel, speciálních znaků, různé délky toho hesla a za nějaký čas bych se k tomu heslu postupně dostal, jo? A nebo to umím trošku zrychlit, ten útok, a udělat ho takzvaně slovníkový. Já pro ten slovník použiju, nebo pro ten útok použiju slovník, který možná, kdo jste tady už z nějakého v úvozovkách hackerského podsvětí,
tak možná budete znát. Já totiž tady mám v rámci toho Kali Linuxu předinstalovaný slovník, který se jmenuje rockyou.txt. Já vám zkusím naznačit prvních pár hesel z toho slovníku. Začíná to tak jako docela easy, když bychom na to koukli, tak tady jsou hesla 1, 2, 3, 4, 5, 6, I love you, princezna, jo, rock you. Jenomže špatná zpráva je, že se to dál bude trochu jako zlepšovat, bohužel z pohledu útočníka, protože těch hesel tam je, prosím, přes 14 milionů. A ona nevznikla jako nějakým vymýšlením, kdo by jak nějaká hesla mohl mít. Jsou to normálně, prosím, reálná hesla, unikla z právě firmy Rockyou, která na začátku 2000 roku vyráběla různé online hry a widgety třeba pro Facebook nebo MySpace. A možná někdo zachytil, nevím, v roce 2009 z téhle firmy unikla databáze kompletně uživatelská. Bylo tam 32 milionů uživatelských hesel. A z toho teda se extrahovalo takhle 14,3 unikátních jako jednoznačných hesel. Ta hesla tam byla v čitelné podobě, v plain textu, což je prostě psycho. A ten útočník, který se do toho naboural, využil v té době, prosím, desetiletou chybu v databázích, jako v SQL. Jo? Takže si vemte, že někdo 10 let prostě nezalepil díru, někdo to využil a skopíroval vlastně čitelná data, čitelná hesla z té databáze pryč. No a máme to tak prostě my zjednodušený a můžeme ten soubor tím pádem poslat proti těmto heslům a vlastně udělat to, že si vezmeme postupně všechna tahle hesla, které v tom souboru jsou, spočítáme z nich ten hash, tak jako by to bylo normálně v officech, a porovnáme to s tím, co jsme vyndali z toho zašifrovaného. Takže to je asi principiálně ten útok. Já teďka zkusím ten útok spustit, jak to vidíme. Já jsem teďka použil to heslo jako jedno z těch levnějších, takže ten útok bude jako rychle hotový. Použiju na to lámání jeden z nástrojů, který my tu máme v tom Kali Linuxu zabudovaný, jmenuje se hashcat. Pustím ho v attack módu 0, v takovým jako straight útoku prostě na ta data. Zapneme si tady mod, který je označený číslem 9600, což je útok na officeový hesla od verze 2013 vejš. Pak bych tady mohl dát třeba pomlčka username, aby případně se v rámci toho hesla ignorovaly uživatelská jména. Některé potom to zamykání pomocí třeba information rights managementu už bude obsahovat i uživatelská jména. A třeba ve Wordu já bych mohl dávat výjimky s uživatelskými jmény doménovými. No to je už možná zbytečná teď komplikace. Takže prostě chceme ignorovat uživatelská jména, pak budeme chtít vypsat to zlomené heslo do souboru, který nazveme třeba cracked.txt. Řekneme mu, z jakého souboru si má vyndat ten hash. A teď proti jakému slovníku ten útok má poslat. Takže to bude ten náš wordlist rockyou.txt. A ještě si tady na konci napíšu takový příkaz force, abychom ignorovali případné chyby, které v rámci toho lámání můžou vzniknout. Ať už třeba hardwareově nebo cokoliv. Prosím, ta mašina je úplně obyčejný stolní počítač o 4 jádrech a za přibližně 2 vteřiny lámání to heslo bylo zlomeno. Máme tady status cracked. Tady máme přesně ten samotný duration a tady v té složce vpravo nahoře nám přibyl nový soubor právě cracked.txt. No a když se do něj koukneme, tak na konci za tím hashem je napsané to heslo a já jsem schválně teď pro tu ukázku zvolil heslo passsword, jo? Což dobře, já jsem potřeboval, aby to bylo jedno z těch hesel na začátku toho slovníku, protože ten útok by jinak trval příliš dlouho na ten čas, který my máme. Ale možná si zkusíte říct, jo, tak jakmile tam použijeme nějaké jako sofistikované heslo, tak to není možné
aby to šlo takhle jednoduše zlomit, jo. No tak schválně můžete možná zkusit napsat nějaký tip na heslo do chatu, kdo by chtěl. A já neudělám to, že bych to lámal, prosím, v tom tím nástrojem, ale můžeme vyzkoušet, jestli to slovo, které vy byste, nebo to, tu sekvenci znaků, kterou byste chtěli použít jako heslo, tak jestli já bych měl vlastně v tom slovníku zastoupený. Co třeba je vtipný, je tady spousta hesel s mým jménem. Kdybych já chtěl si dělat heslo s mým jménem, jako Milan, jo? Tak já si tady můžu teďka kouknout do toho souboru a vytáhnu si všechna hesla, kde je někde napsané moje jméno Milan, jo? A očividně uživatelé toho Roku, těch 32 milionů účtů, tak měli docela rádi asi fotbal, takže je spoustu Inter Milan, dokonce tady prosím vás je heslo jako Milan Baroš, jo? Je tady AC Milan, heslo určitě několikrát v mnoha různých variantách. Dokonce jsem se díval, že tady je i moje příjmení někde zastoupený, takže Greb Bortel, roku.txt. A to je teda jenom dvakrát prostě, jo, nějaký Austin Bortel a Čiklesa Bortel. Tak to není tak úplně vtipný, ale když jsem si připravoval tady tu přednášku, tak jsem se těma heslama s tím jménem křestním docela jako probíhal. A tak jsem tak jako koukal, co tady je a není. A našel jsem tady jedno jako pěkné heslo, nevím, proč mi tak přijde jako vtipné, ale našel jsem tady heslo, které se jmenuje I love Milan and sex. No, tak tomu říkám pěkný heslo prostě, jo. Tak dívám se do chatu, že píšete a píšete ta hesla a jejich typy, děkuju. Skoro bych mohl vyzkoušet, někdo tam psal NBU 123, jo. No a bude tam ve dvou variantách teda s písmenkama A, NBU a MA, NBU 123 na začátku. A jinak děkuju super za podporu v komunitě, už tam přiběhl teďka odkaz ke stažení toho slovníku, pokud byste si nutně nechtěli instalovat ten Kali Linux a z toho ten Roku soubor prostě si vykopírovávat ven, tak je to určitě stažení v repozitori online. Děkuji za další hesla, asi nebudeme mít úplně často všechno otestovat, tak to nechme pak na další školení třeba tady u mě v GoPasu. Každopádně, prosím, všechno je to bezvadný, můžeme šifrovat, jak je libo, ale vždycky to, prosím vás, zhoří na tom, že ten uživatel je buď línej, nebo prostě tu informaci nemá, a tak ho napadne prostě používat ta jednoduchá obyčejná hesla. A to já potřebuju mezi svýma kolegama asi možná teď povýšit, jo, tuto informaci, anebo mezi svými známými. Takže prosím, pokud můžete, tak zkuste říct ve svém okolí, že kdo bude chtít používat a zamykat dokumenty v rámci Microsoft Office, ale i v jiných softwarech, tak nechť použije bezpečnějšího hesla. A ta hesla samozřejmě, já si nemůžu myslet, že vytvořím v hlavě bezpečný heslo. Ta hesla je potřeba si nechat vygenerovat nějakým nástrojem. Například můžete použít Norton Password Manager, kdybychom si chtěli nechat nějaké heslo vygenerovat. A já jsem asi nebyl přesnej. Nezadal klíčový slovo generátor, ale manažer rovnou, promiňte. Tak tady si můžu nastavit, jak dlouhé to heslo má být, co má obsahovat za speciální znaky. A tady si můžu to heslo zkusit natypovat. A určitě tohle heslo, prosím, v tom slovníku Roku nebude. A tady to bude chtít určitě nějaké brutál falsové lámání, aby někdo tady tohle heslo prostě v rámci toho šifrování zlomil. Jo? To už prostě taková sranda není. No, dívám se, že ten čas letí. Já teda, když školím,
tak máme na sebe vždycky celý den, minimálně jeden nebo dva. Takže se dívám, že ten čas běží, ty brdě, jak o závod. A my máme ještě jedno téma. No tak krátké uzavření, prosím, toho, o čem jsme se teď bavili, prosím, používejte silná hesla, bavíme se o délce tak 20 znaků a vejš, pokud bych já se mohl přimluvit. A zkuste ta hesla nevymýšlet sami, ale nechat si je vymyslet nějakým sofistikovaným password manažerem. Tak. No a máme tady ještě druhé téma, tak možná na lehké odreagování. Zkusil jsem si pro vás připravit krátkou ukázku fyzické bezpečnosti. Jinak se dívám, že v chatu přibývají otázky, zkusím na konci vyšetřit čas a odpovědět, takže vydržte prosím na závěr. No a jak jsem sliboval na začátku toho webináře, fyzická bezpečnost je ještě možná v té úrovni bezpečnosti dřív, než je nějaké šifrování dat. Jak může být bezpečné šifrování, když to heslo a to šifrování budu dělat v kompromitovaném zařízení? Nebo když to heslo budu zadávat, takže ho každý jako může hnedka vidět? No tak si řeknete, co to jako znamená, že ho může hnedka někdo vidět. No a to hnedka někdo vidět je právě související s fyzickou bezpečností. Já pominu teď nástroje, které se jmenují třeba keylogry. Zabudované nástroje, které chytají to, co mačkáte na klávesnicích. Jo? Na to tady je jiný webinář. Najděte si kolegu, kamaráda Ondru Ševečka a jeho IT ráno o odchytávání dat a o keylogrech. Já vám chci ukázat tak trošku fajnovější nástroje, šikovnější. Kdo by z nás nepotřeboval hodinky? No, mně se třeba hodinky líbí, já jsem z té staré školy, takže já mám klasický jako analog, takže něco jako tento model. Jenomže tenhle model má tady takové nenápadné, speciální jako dírečky. Jedna z těch díreček je čočka kamery a druhá z těch diodek je infračervený přísvit, pokud by náhodou bylo v té místnosti trošku jako tma. Takže to jsou hodinky, které mají v sobě zabudovanou minikameru, zároveň tam je paměťovka na 32 GB, je ten záznam ve Full HD, můžete na jedno nabití nahrát, myslím, až kolem hodiny videa. Kdyby někdo se nechtěl otravovat jako s hodinkama, nebo máte ty chytré hodinky už jakože příliš, jo? No tak si můžete samozřejmě pořídit třeba takovouhle věcičku, brýle, jak koukáme do komplu, tak ty oči máme všichni prostě unavený, tak to není nic nápadného, že bych měl brýle. Opět taková jako nenápadná prostě tady dírečka někde a v tom bude Full HD kamera. Tady tyhle brýlky dokonce dokážou to video streamovat, takže můžete v živým čase někomu ten obraz přenášet. Pak, co by se hodilo, tak v místnosti budu moct mít například takovýhle pěkný budík s teploměrem a s alarmem, plně funkční. No a opět tady pod kouřovým sklem na začátku někde je kamera, dokonce ve 4K rozlišením a můžete nahrávat na paměťovku, která má tuším až myslím 128 GB. Má to dokonce přísvit zase infračervený do nějakých 8-10 metrů. Má to dokonce detekci pohybu, takže to můžete mít v místnosti, ono se to samo spustí, to nahrávání, když tam proběhne nějaký pohyb. A zase to umíme streamovat přes nějakou Wi-Fi, to video, nebo přes mobilní aplikaci. No a pak jsem si tady nachystal takovou jednu úplně špičkovou záležitost a to je prosím pěkně takováhle báječná prodlužovačka. Skoro si připadám teďka jako Horst někde v nějakém teleshoppingu, ty bláho, a ukazuju vám takovýhle nádherný věci. V té prodlužovačce už byste teda nehledali marně jako kameru, ale je tam prosím speciální mikrofon, který udává se až do 10 metrů, je schopný jako rozpoznat i třeba jako šeptané slovo. No a kdo dneska nepotřebuje prodlužovačku? A já často, když jezdím třeba po firmách na konzultacích, tak si beru prodlužovačku sebou,
protože děláme třeba školení v místnosti, kde úplně třeba ty zásuvky jako nejsou všude příjemně, takže prodlužovačka si nemyslím, že by vypadala nějak podezřele. A kdyby vás zajímalo, jak moc daleko vzdálený tyhle nástroje jsou, tak si pojďme prozradit jejich aktuální ceny v českých korunách. Takže hodinky můžete koupit za 2,5 tisíce, budík za trojku. Ty další nástroje jsou potom docela dražší, ale komu by to nestálo za to? 10 tisíc prodlužovačka a ty brýle teda 14 tisíc. No a kde teda se k těmhle nástrojům můžete dostat? No, je to právě úplně krásný, protože se k tomu můžete dostat úplně běžně na e-shopu a blíží se Vánoce, tak jsme vám chtěli udělat teď IT ránem trošku radost. Takže když se kouknete, prosím vás, do speciálního super e-shopu spyobchod.txt, dokonce má i svoji slovenskou variantu, byl by to spyobchod.sk, teďka vám píšu do chatu jenom rychle ty domény. Tak jsme si tady pro vás nachystali takový pěkný dáreček. Když si objednáte nějaké zboží, takhle si koupím třeba ty hodinky, tak pro vás tady budeme mít speciální slevový kupon, přátelé. Dívám se, že kolegyně tam musí utíkat na meeting, tak se pak může na videu na ten kupon kouknout, aby o to chuděrka nepřišla. Zdravíme paní Marianu. Takže si pojďme prozradit, ten slevový kód bude IT ráno, všechno velkými písmeny, a pak za to 10, protože se jedná o 10% slevu, je platná, prosím, už ode dneška. Platnost toho slevového kuponu je v tuhle chvíli neomezená, takže objednávejte, kupujte dárečky, můžete udělat kolem radost. IT ráno 10 slevový kupon na špionážní nástroje v obchodě spyobchod.cz. Tak, toliko asi na závěr. Ta fyzická bezpečnost tady byla dneska jenom taková chuťovka na závěr. A než bych se dostal k vašim otázkám, tak jenom zmíním, že to, co jste viděli tady u mě, si pak spolu podrobněji zkoumáme a snažíme se najít různé možnosti, jak se proti tomu bránit, protože ty útoky jsou a jsou tady naprosto běžný, když jste koukli, tak ty nástroje nebyly nijak složité a hlavně jste tady měli kompletní návod, jak vlastně ty útoky udělat. Jo? Tak když se stavíte za náma na školení, třeba ochrana data a soukromí pro běžné uživatele, anebo na školení bezpečnostní povědomí zaměstnance, tak se snažíme koukat právě přesně na ochranu dat už v rámci těch počítačů uložených, anebo taky vůbec se bavíme o tom, jak jako fyzicky vlastně k těm datům přistupovat. Zkoušíme najít na ty běžné známé útoky jakou s takovou aspoň trochu účinnou ochranu. Tak berte to prosím jako pozvánku na tyhle základní bezpečnostní školení. Jsou to školení pro každého uživatele, kdo používá počítač v práci nebo doma, a nebo chytrý telefon, tablet. Pak tam mám jednu pozvánku ještě finální, a to je na konferenci Hackerfest, která se blíží nezadržitelně 7. listopadu. Bude v Praze prezenčně v multiplexu a nebo taky streamovaně online. Kdo byste nechtěli cestovat, tak si můžete zakoupit jako online tiket a jsou tam nachystané atraktivní přednášky. Já se těším možná ze všeho nejvíc na bezpečnostní analýzu dvou password manažerů, a to je KeePass a Keeper.
právě kamaráda Ondry Šebečka, kde bude ukazovat, jaký ty password manažery vlastně můžou být zranitelné, mají svoje vlastnosti, tak jako jiný prostě naprogramovaný software. Jo? A, takže kdo bude mít chuť, ještě myslím, jsou volná místa, tak koukněte minimálně třeba v té online variantě prostě z pohodlí vašich obývacích pokojů. Já se s váma se všemi loučím, mějte se krásně, co vám daří. Buďte bezpečí všichni. Naschledanou.